Mým úkolem pro dnešek je představení nové VHO klasifikace, která vyšla v letošním březnu. Pro nás je to vždycky samozřejmě zásadní událost, která ovlivňuje obor na několik let do té doby, než bude vytvořena nová VHO klasifikace. Ten název přednášky, proč se neustále mění druhy nádorů, jestli to má vůbec smysl, samozřejmě pro laickou veřejnost a i pro část odborné veřejnosti je nesmírně obtížné sledovat vývoj, který v těch jednotlivých klasifikacích se udaje během pár let. Ten vývoj, kterého jsme svědky za posledních 5-10 let, je naprosto neskutečný a já se pokusím vysvětlit v této přednášce, proč tomu tak je, k čemu to vlastně celé je. Podobné otázky už si kladli patologové před mnoha lety. Prakticky před 40 lety vyšel článek o mezinárodní histologické klasifikaci nádorů, kde jeden z takových zásadních patologů, doktor Sobin, právě vysvětluje, k čemu tyto klasifikace jsou, proč se to dělá, jaký to má smysl a co vlastně z toho mají pacienti. Když se podíváme na knihy, všechny ty klasifikace mají svoji historii, samozřejmě, která je kontinuální od těch 70. 80. let. Jedna z těch klasifikací, která se vždycky brala na celém světě vážně, byly takzvané AFIP klasifikace. AFIP znamená Armed Forces Institute of Pathology. To byla americká armádní patologická společnost nebo ústav obrovský, kde samozřejmě v USA armáda se vždycky nakoupila jenom ty nejlepší a jejich klasifikace se vždycky brala vážně. Tak jak tomu bývá v našem světě, i tak mocná instituce jako AFIP zahynula na nedostatek financí a na reorganizaci, takže AFIP v současné době již neexistuje a v podstatě celý ten obrovský ústav byl rozprášen z Washingtonu a ti jednotliví autoři se pohybují po nejrůznějších ústavech po celých Spojených státech. Přesto AFIP klasifikace stále ještě vychází, ale už to nemá ten impact, jaký to mělo před těmi 20-25 lety, kdy skutečně AFIP klasifikace byla něco, co každý bral vážně. V současné době tuto roli zcela převzala tehdy ještě paralelně vycházející a v dnešní době naprosto dominantní Světová zdravotnická organizace, kdy v současné době se díváme na páté vydání, toto je páté vydání, tohle je předchozí čtvrté vydání jednotlivých nádorových skupin. Tady vidíte, jak ty knihy vypadají, oni jsou vždycky velmi uniformní a čím do novějších vydání se dostáváme, tím jsou uniformnější a myslím si, že i pro uživatele přívětivější. Proč se budeme bavit v této mé přednášce o nádorech ledvin? Jednak je to samozřejmě moje specialita a mé hobby, takže těžko budu hovořit o patologii penisu, budeme hovořit o patologii ledvin. Ten důvod ale není jen ten, že toto je moje hobby, ten důvod je i to, že Česká republika stále stojí nebo prakticky vede žebříčky v incidenci ve výskytu nádorů ledvin. My jsme předcházející dvě VHO klasifikace z roku 2004 a 2016 byly absolutní jedničkou ve výskytu nádorů ledvin na světě. A pokud se podíváme na Českou republiku, tak to byl Plzeňský a Jihočeský kraj. Takže v Plzni Plzeň byla po leta, po nějakých více než 10-12 let, byla jakýmsi hlavním městem nádorů ledvin ve světě. V současné době jsme ztratili dokonce i medaily, protože na prvním místě je to Bělorusko, následovaný Lotyšskem a Litvou. My jsme na čtvrtém místě, takže stále ta incidence, ten výskyt renálních nádorů je tu obrovský, pokud porovnáme se zbytkem světa. Tohle jsou čísla již z nové VHO klasifikace. Vidíte, že Evropa a Severní Amerika jsou tmavě modré, Česká republika je tedy na čtvrtém místě. A ten rozdíl je relativně vysoký oproti ostatním zemím, včetně třeba Slovenska. Tady jak bych si dovolil ukázat jenom krátký přehled, jak šel čas a jak se vyvíjely názory, pohledy na nádory ledvin. Tohle je první naprosto zásadní klasifikace. Oni samozřejmě byly klasifikace již před touto, ale tato klasifikace byla první heidelberská klasifikace, která začala zjišťovat, že nejen je důležité to, jak ty nádory vypadají, jak se chovají, jaké mají imunohistochemické vlastnosti, ale do této klasifikace geniální a velmi zvláštní patolog v Heidelberku maďarského původu Gyula Kovács zjistil, že nebo uvedl také molekulární genetické vlastnosti nádorů, protože to je věc, která
jak vidíte později, hraje nesmírnou roli, obrovskou roli v současném pohledu na nádory a vůbec na konání z nádory, na naše konání s pacienty. On byl ten první, který ukázal, že je to asi důležité a jako konsenzus konference nebo konsenzus klasifikace vzešla právě ta heidelberská. Samozřejmě Američani okamžitě se pokusili skopírovat, nebo ji skopírovali úplně doslovně a vznikla UICC 97 klasifikace. Byl stejný rok, tohle bylo na jaře, tohle bylo na podzim, což už je historie v dnešní době. Tady červené léze, které jsou vlevo, to jsou léze, které jsou benigní, to vpravo jsou nádory maligní, karcinomy. Rok poté vyšla WHO klasifikace z roku 98, která byla velice nepovedená. V podstatě v okamžiku, kdy vyšla, tak byla zastaralá, respektive nikdo ji nebral příliš vážně, protože jediné, co udělala, že pokazila heidelberskou klasifikaci a její výstupy. Z tohoto důvodu již v roce 2004, tedy už po šesti letech, necelých šesti letech, vyšla nová. To není tak, že by šest let všichni čekali. WHO klasifikace se připravuje zhruba dva roky. Zhruba dva roky trvá ten proces, jak si ukážeme také za chvíli. Vidíte, že tady jsou žlutě nové nádorové jednotky, které doposud se nevyskytovaly a které byly již v této době známé. Toto je doposud platná WHO klasifikace z roku 2016, kterou bychom v podstatě všichni měli velice dobře umět a kterou bychom měli znát. A od té doby uplynulo již 6 let a poslední dva roky jsme se snažili vytvořit klasifikaci novou. Bohužel tato klasifikace padla, nebo práce na této klasifikaci padla do doby pandemie, takže jsme trávili všichni spoustu času na nejrůznějších Zoomech a Teamsech, takže všichni jsou otráveni. Stávali jsme ve strašné hodiny, respektive jsme chodili spát ve strašné hodiny, protože autoři samozřejmě jsou z celého světa. A pokud se snažíte skoordinovat čas v Sydney a čas v Seattlu, tak je to nesmírně obtížné a časově náročné. Takže toto byly poslední dva roky autorů WHO klasifikace, kdy jsme neustále byli spojeni pomocí nejrůznějších platform. Samozřejmě v nové WHO klasifikaci, která vyšla, jak jsem již říkal, v letošním roce v březnu, tak je celá řada nových nádorových jednotek, a nebo některé nádorové jednotky mají jiný popis, jsou zpřesněné některá data, o těchto nádorech. WHO klasifikace samozřejmě vychází v knihách, tak jak jste to viděli na tom úvodním slajdu. Součástí té čtvrté a páté edice již je plně online verze, která je podle mého názoru velice povedená. Samozřejmě zachycuje trendy. Já osobně nejradši mám knihu, kde si píšu nejrůznější poznámky a barevně si ji devastuji, ale je to moje kniha, s kterou pracuji. Ale je mi jasné, že mladá generace samozřejmě nechce knihy, ta chce mít něco online. A právě WHO klasifikace je velice, velice pěkná, myslím si, že je hezky graficky vyřešená. A to, co je tady, na co bylo brán obrovský zřetel a co se hrozně hlídalo, aby byla uniformní, aby všechny kapitoly měly stejné části, stejné rozložení, stejný způsob citací, obrázků a všeho. Toto je již další rozbalení toho menička, které tam máme. Vidíte, že jsou tady nádory jednotlivě rozděleny podle orgánů genitourinárního traktu, tak, jak je to děláno i v těch ostatních. A každý ten podbod má své seznamy. Toto je jenom to není omylem, to jsem tam dal schválně, to je soft tissue nádory. Vidíte, že jsou členěny podle podobného principu. Zpátky k ledvinám. Uvidíte za chviličku, že je tam celá řada nových jednotek a celá řada nových přístupů. A to, co je prvně, jsou molekulárně definované renální nádory. Celá tato kapitola. Samozřejmě tyto nádory nejsou úplně nové, my jsme o nich věděli celou dobu a velice dlouho. Ale to, že se vyčlenila molekulárně geneticky definovaná část, je samozřejmě zásadní a i to svědčí o tom významu, který pro genetická vyšetření v současné době vidíme. Ono to není jenom v lidské medicíně, ta genetika se promítá do klasifikace úplně všeho. Molekulárně geneticky se dneska určují druhy rybiček, květin, plazů, savců a právě pokud si přečtete nějakou odbornou literaturu, pokud někdo sleduje i něco jiného než medicínu, tak zjistí, že jsou takzvané kryptické druhy. Kryptické druhy v zoologii nebo i v botanice znamená, že druh, který jsme považovali za kompaktní, na jedno zvířátko, tady třeba na příkladu rosničky, rosnička, zelená žába, určitě všichni znáte, tak v Evropě popsat nový druh jakéhokoliv organismu
pokud se nebavíme o mikrobech nebo některých hmyzácích, tak je samozřejmě takřka nemožné, protože Evropa je skrz naskrz prozkoumána profesionálními amatérskými biology. Přesto díky molekulární genetice byl popsán nový druh tak velkého živočicha, jako je žába. Tady vidíte, Hylla perinii je to, co je nahoře, Hylla savini je to, co je vpravo a Hylla arborea, to, co se vyskytuje v Čechách, je tohle dole. Pro většinu lidí, včetně profesionálů do doby genetiky, to je stejná žába. Přesto tomu tak není, protože geneticky se tyto tři žáby liší tak moc, jak jen to je možné. To samé se odehrává právě mezi renálními nádory. Takovým příkladem toho nádoru je třeba fumarát hydratáza deficientní renální karcinom. Karcinom, který je hereditární, vysoce maligní, který zabíjí většinu pacientů a bohužel je zabíjí ve velice mladém věku. Každá tato kapitola je, jak vidíte, dělena do jednotlivých kategorií a to, co je velice příjemné, je grafika, fotografie, tabulky, které si můžete změny vpravo zase vyvolat a vidíte zvětšení a vidíte nějaký popis, co o tom nádoru je možné říci. Takže zpátky teď k klasifikaci, k jednotlivým novým lézím. Mně je jasné, že pro vás je to spíše ilustrační, protože pochybuji, že se na to dívá genitourinární patolog, který mluví česky, těch genitourinárních patologů mnoho není, ale alespoň pro pochopení, pro práci s pacienty, pro práci s našimi diagnózami, pro porozumění těch diagnóz, tak právě tomu by měl sloužit tento seminář nebo webinář. Tady máme seznam renálních nádorů. Renální nádory se dělí na léze benigní, na léze maligní karcinomy a tak dále. Co je nového? Tam, kde se naprosto změnil pohled na nádorovou jednotku, anebo tam, kde jsme vytyčili zcela novou nádorovou jednotku. Všechno, co je červené, je zásadně nové. To, co je z new, to jsou nové nádorové jednotky. Začneme papilárním renálním karcinomem. To je léze, která je běžná. To je druhý nejčastější renální karcinom, který má zhruba, ty čísla se pohybují, ale zhruba kolem 15 až 20% všech renálních karcinomů jsou papilární renální karcinomy. Velice dlouho se používala v dnešní době strašná klasifikace na typ 1, typ 2. Typ 1 je toto, typ 2 je toto. Jenomže samozřejmě je jednoduché se smát názorům, které vznikly v roce 97-98, v roce 2022. V době publikace to bylo vynikající, bylo to výborné členění. V současné době, kdy toho víme mnohem a mnohem víc o renálních nádorech, tak víme, že toto existuje a toto je směs nejrůznějších podivných nádorů, jako vidíme za chviličku. Papilární renální karcinom tedy podle nové WHO klasifikace se nedělí takto přísně na typ 1 a typ 2, protože to v poslední léta dělalo obrovské potíže a v podstatě to nebylo možné. Ale řekne se, že jde o papilární renální karcinom, uvede se grade a samozřejmě se uvede podtyp. Podtyp se uvede do popisu. Těch podtypů je celá řada. Tohle je také papilární renální karcinom. I tohle je papilární renální karcinom. I toto, i s těmi hroznými high-grade buňkami. I toto je renální karcinom, který vidíte, že má spoustu. Všechno to modré je mucín, takže to je nádor, který produkuje velké množství hlenu. I toto je nádor, který vypadá jako něco úplně jiného. Vypadá jako nádor ze slinných žlaz. Přesto je to renální karcinom. Nebo něco takového, což je renal neoplasia with reverse polarity, což je pravděpodobně jednotka, která vůbec mezi papilární renální karcinomy nepatří. Tohle je jakýsi graf, který jsem vyrobil pro tyto přednášky, který ukazuje tu obrovskou polymorfii. Samozřejmě, protože předpokládám, že většina posluchačů nejsou patologové, tak jim tohle mnoho neříká. Patologům tohle opak říká velice, velice hodně. To, co je zásadní pro papilární renální karcinomy, oni mají nějakou morfologii, mají nějaké imunohistochemické vlastnosti, nějaké genetické vlastnosti a podle toho je můžeme rozdělit. To, co je zásadní, je, že úplně odpadly léze tyhle, které jsou něco naprosto jiného, jsou naprosto jiného svojí biologií, svým chováním a zejména svým budoucím přístupem k léčbě. Takže to, co je zásadní u papilárních renálních karcinomů, je říct, že tam nejsou ty ostatní, ty další, protože ty je nutno dát stranou. To je naprosto zásadní přínos této velké změny, která se nezdá být veliká, ale pro praktický život je obrovská. Další úplně novou kapitolou jsou takzvané ostatní onkocytické nádory, other oncocytic tumors. To jsou léze, které vypadají jako něco mezi
renálním onkocytomem, což je tumor nezhoubný, ten když máte, jak ho můžete mít až do smrti a stejně vám nikdy nic neudělá, pokud nevyroste tak velký, že něco ucpe, což se nestává. A mezi chromofobním karcinomem, který je karcinom, má svůj maligní potenciál, i když ne velký. Takže tyto léze stojí na pomezí obou a velice obtížně se říká, který je který. My jsme se na ně poslední léta zaměřili, celá řada našich publikací právě o těchto jiných onkocytických nádorech, protože ty dělali nesmírné potíže všem. Dělali potíže patologům, dělali potíže onkologům, urologům a samozřejmě pacientům, protože ten pacient nevěděl, co vlastně má. Jestli má být šťastný, že utek hrobníkovi z lopaty a má nějaký benigní nádor, anebo jestli se má bát, protože vlastně má nádor zhoubný. Takže tyto nádory se vyčlenily právě do other oncocytic tumors a první kapitolou nebo první jednotkou, která je, tak jsou takzvané hybridní. V okamžiku, kdy podle nové WHO klasifikace řeknete hybridní onkocytický tumor, tak se bavíte o nádoru, který je součástí Birdhoch-Dube syndromu. To znamená hereditární syndrom s výskytem mnohočetných nádorů nejen v ledvině. A takovéto pacienty je nutno sledovat, je nutno samozřejmě skrýnovat jejich rodinu, jejich děti, protože ty je třeba sledovat od časného věku. Do této kapitoly patří léze, které my máme velice rádi, protože jsme ukázali něco nového. A tou první lézí, která patří do této kapitoly, je takzvaný LOT. My používáme ty akronyma, ty se skutečně používají. LOT, EVT, ESC, to jsou věci, které my velice rádi používáme, ale jasné, že pro laickou veřejnost nebo pro nepatologickou veřejnost je nutné je trošku lépe popsat. Takže LOT je low-grade oncocytic tumor. To je nádor, který se tváří jako přesně kříženec mezi onkocytomem, benigním tumorem a chromofobním karcinomem, maligním nádorem. Všechny tyhle nádory jsou velice kompaktní, růžové, my říkáme eozinofilní nebo onkocytické, a co je nejdůležitější, jsou velice dobře rozpoznatelné. V našem základním barvení hematoxylin eozin, to jsou ty naše růžové fleky, kdy za 300 korun českých jsme schopni v podstatě udělat diagnózu. Tyto nádory mají velice specifický imunofenotyp. Oni jsou pozitivní při barvení s takovou jednou z našich barviček, což je cytokeratin 7, jsou negativní při barvení s CD117. Má to svůj velký význam, protože to je právě risk, který slouží k diferenciální diagnoze k těm chromofobním karcinomům a onkocytům. Takže to je low-grade oncocytic tumor. Další lézí z této skupiny, z které máme velikou radost, je jiný nádor. Tento nádor je také růžový, je také dobře ohraničený, dokáže být větší, ale už se netváří tak benigně na první pohled. Tváří se velice zle, velice high-grade, vypadá jako nádor nesmírně agresivní. My jsme mu dokonce v době, kdy jsme připravovali ty prvopopisy této jednotky, říkali onkocytom na steroidech, protože on trošku vypadá jako onkocytom, ale je nesmírně divoký. V současné době se mu říká eosinophilic vacuolated tumor, EVT, to je zkratka, kterou používáme, jakmile toto řeknete, tak všichni vědí, o co jde. Je to nádor, který je neagresivní, přestože se tváří zle, tak on vůbec zlý není, není nutné pacienta dále léčit a v podstatě ani dále sledovat. Co je zajímavé, že oba tyto nádory jsou spojeny s abnormalitami, četnými abnormalitami v mTOR pathway genech, což jsou TSC geny, mTOR geny a tak dále. Další jednotka, další veliká změna, s kterou osobně já mám velikou radost, a to je změna, která byla provedena v kategorii clear cell papillary renal cell carcinoma, světlobuněční papilární renální karcinom. A já jsem se velice dlouho zasazoval o to, že to je nesmysl tomu říkat karcinom, protože to je nádor, který je benigní, který nemá vůbec žádný maligní potenciál. A všechny ty nádory, které byly takto určeny a které metastazovaly, vůbec nebyly světlobuněčním papilárním renálním tumorem, protože patologové je prostě špatně zařadili. A tyto nádory mají relativně velice specifický morfologický vzhled, což zase popis morfologie u těchto nádorů stojí absolutně mimo rámec dnešní přednášky. Mají i relativně v uvozovkách specifickou imunohistochemickou variabilitu nebo imunohistochemický profil. Zase s tím naším oblíbeným markerem CK7 oni reagují difuzně pozitivně. Karbonhydráza 9 je spíš takový ilustrační marker. To, co je důležité u těchto lézí, je genetický pozadí. Genetické pozadí je naprosto zásadní. Pokud totiž diagnostikujeme nádor, který je morfologicky perfektní, 100%, pokud máme takovýto nádor cytokeratin 7 difuzně pozitivní, tak si velice dobře můžeme troufnout diagnozu učinit bez genetiky. V okamžiku, kdy máme lézi, která je někde neúplně perfektní, neúplně 100%, tak vždycky musíme sahnout ke genetice, protože my říkáme pacientovi ne,
Vy nemáte karcinom, vy máte tumor, to znamená, že můžete jít domů, už nikdy nemusíte urologa vidět, až vám vyndají stehy a prostě vás doprohlídnou. Takže z tohoto důvodu ta diagnostika je komplexní a pokud nemáme jistotu v těch našich základních barveních, tak bez genetiky, což není tohle, není nic složitého, jsou to tři běžné analýzy, nemůžeme diagnózu učinit. Samozřejmě, když se podíváte zpětně na všechny ty publikace a popisy, které říkají o tom, jak světlobuněčné papilární renální tumory mohou metastazovat, tak pokud máte šanci, já jsem měl šanci revidovat celou řadu těchto case reportů a případů, kdy tady máme v Plzni ty bločky, tak u všech jsem vždycky prokázal nějakou abnormalitu v HLGenu. To znamená, to vůbec není ta jednotka, pod kterou byly publikovány a je to nejspíš světlobuněčný renální karcinom. Další tumor, další novinka, to je léze, která je nová. Eosinofilní solidní a cystický renální karcinom, takzvaný ESK. Jak již název říká, je to nádor, který je růžový, to je to eosinofilik, který je cystický, to jsou ty díry, a který je solidní, to je tahle ta růžová hmota. Je to renální karcinom, není to jen tumor. Tyto nádory se vyskytují buď hereditárně v rámci tuberózní sklerózy, těch je ale strašně málo. A daleko nejčastěji se vyskytují sporadicky, to znamená mimo jakoukoliv hereditární souvislost. A pokud už máme tyto sporadické nádory, tak převážnou většinou pacientů jsou starší ženy. To, co je u nich zajímavé, zvláštní a pro nás hezké a i pro pacienty hezké, tyto nádory zase se tváří jako high-grade léze, jako něco strašně divokého, agresivního a maligního. Oni vůbec takové nejsou. Těch případů, kdy nádory zakládaly metastázy, je možná v současné době v literatuře do 10, jestli se nepletu, do 10 případů, maximálně 12 případů na světě. Takže šance, že tento nádor se bude chovat maligně, bude zakládat metastázy, přestože vypadá divoce, je v podstatě minimální. Samozřejmě pro přednášku od patologa musíte vidět nějaké růžové fleky. Tohle je solidní komponenta, tohle je cystická komponenta. To, co je na těchto nádorech hezké, je jejich velice charakteristická morfologie. Když se podíváme na jednotlivé buňky, tak i pro studenty medicíny třetího ročníku, ty, co budeme za chvíli zkoušet, tak pokud bych jim tohle ukázal a oni mi neřekli, to je high-grade nádor, tak budu velmi nespokojen. Přesto, že se tváří tento tumor divoce, tak jak jsme si již ukázali, metastatická aktivita je zcela minimální. Další, co je hezké u těchto nádorů, jsou tyhle ty tečky, ty fleky tmavé v cytoplazmě. Já jsem tyto nádory měl dlouho schované v našem registru a já jsem říkal, že to vypadá jako leishmanioza. Leishmanioza, ten parazit, kterého si, když budete mít obrovskou smůlu, můžete přivést i ze Středomoří, tak ten dělá taky takovéhle tečky, kuličky v cytoplazmě, akorát jsou modřejší. Já jsem tomu říkal leishmania like bodies. My jsme to i v tom našem prvopopisu použili, ale také jsme řekli, že jsou to cytoplasmic stipplings, jakési flekance, tečičky, což je termín, který se používá víc, protože samozřejmě nemůžeme zakládat zmatky již v základní terminologii. Další risk, který je hezký u tohoto tumoru, je pozitivita s jiným markerem, cytokeratinem 20. To je zase věc pro patologii, ale to je marker, který je u renálních karcinomů strašně neobvyklý, vzácný, není tam, prostě to se tam nevyskytuje. U těch SQ je to velice běžné a nejčastější pattern, to znamená způsob, jakým způsobem to reaguje, je tohle jednotlivé buňky, ale velice silně pozitivní. Tady je celý imunochemický profil. Opět to, co je důležité, jsou abnormality v mTOR pathway genech, to znamená jeho genetické pozadí, protože to je samozřejmě zajímavé, je to využitelné i pro diferenciální diagnostiku. A samozřejmě, pokud chcete říct, že pacient má nebo nemá tuberózní sklerózu, tak bez klinických dat a analýzy těch dvou genů, alespoň těch dvou genů se neobejdete. Teď se přesuneme do kapitoly molekulárně definované renální karcinomy. To je skupina nádorů, které hlavně, to, co u nich hlavně chceme vidět, je jejich genetické pozadí. Patologie ale není úplně takhle černobílá. I u těch molekulárně genetických nádorů my prvně musíme ten nádor rozpoznat. My prvně vůbec musíme říct, že hele, to by mohl být on. Ten možná právě patří do skupiny těch molekulárně definovaných renálních karcinomů. A pak teprve rozvinout nějakým způsobem diagnostiku. Pokud bychom pálili nádory pouze podle genetiky, tak ředitel Šimánek si myslím, že by po prvním měsíci zúčtování mě vyhodil z ústavu, protože to je strašně drahé. Takže to musí být velice cílené. To musí být cílené přesně na ty geny,
nebo můžeme si dovolit udělat i screening, ale to už musí být sakra dobře zdůvodněné, proč to děláme. Nejde prostě diagnostikovat nádory pouze pomocí genetiky. To bychom utrápili jakoukoliv zdravotní pojišťovnu v jakékoliv zemi na světě. Začneme tedy s TF3 renálními karcinomy, s karcinomy, které mají přestavbu TF3 genu. Takový typickým obrázkem je tohle. To je prostě takový karcinom, kdy to, co by mě na prvním místě napadlo, je, hele, to bude translokační karcinom. Protože má papily, má světlé buňky, občas tam najdete i kalcifikaci, takže to je takový prototypický případ. Tyto nádory můžou vypadat i takhle, což pořád ještě by člověka asi svádělo k té diagnoze, že by to mohl být translokační karcinom. Oni mohou vypadat ale i takhle. Nebo takhle. A to si myslím, že i pro laika je ten rozdíl obrovský. Oni prostě mohou vypadat jak chtějí. A to, co je důležité, je to, co dělá tu jeho morfologii, je právě partner. Zase složitý moment pro laickou veřejnost nebo pro neprofesionální veřejnost. Když máme TF3 karcinomy, karcinomy rearrangí TF3 genu, tak ten TF3 gen je zlomený a má fúzi s jiným partnerem, s jiným genem. A právě to, jaký ten gen dělá partnera tomu TF3 genu, to zásadně ovlivňuje ten jeho vzhled. Ono to bohužel, tak jako v medicíně, neplatí 100%. Ono si to vždycky dělá, co chce, protože je to živé. Ale tak zhruba to platí. To, co je důležité, je, že u divných partnerů, méně častých partnerů, my nevystačíme s imunem, s morfologií a aspoň se základní genetickou fiší, fluorescence in situ hybridizací, ale my musíme sáhnout po kalibru daleko větším, a to k NGS, k Next Generation Sequencing technologii, která dokáže ty jiné partnery najít, protože ti partneři se maskují nejrůznějším způsobem a utečou tomu vyšetření pomocí FISH. Druhá skupina z těchto nádorů s tou rearrangí jsou TFEB přestavěné renální karcinomy. Když byly popsány v roce 2001 Petem Arganin z Baltimore u dvou dětí, tak ten popsal takovýhle typ. To je nádor, který v podstatě oddiagnostikujete opět za 300 korun českých zematoxinu eozinu. Můžete si samozřejmě pomoci, já určitě bych to udělal, nějakou imunostochemii, alespoň HMB45 melaná, aspoň dva melanocytické markery. Ale tyto nádory, stejně tak jako ty TFE3 rearanžované, se dokáží tvářit úplně jinak. Mohou vypadat takto, tady bych asi na translokační karcinom na prvním místě nemyslel, až na druhém, když by nám vyšel nějaký melanocytický marker. Mohou vypadat ale třeba takto, nebo také takto, to, což pro patologa, kdybyste mi tohle ukázali, tak já řeknu, to je TFE3. Není tomu tak, je to TFEB. Dokonce HMB45 negativní. Takže opět tady bohužel nevystačíme pouze s fiší, ale musíme se věnovat daleko hlubší analýze. A zde to má ještě jeden význam. Část těchto nádorů nemá TFEB translokaci, ale má amplifikaci. To není jen tak hraní si z termíny a ze slovy. Pokud bude mít pacienta, který bude mít karcinom s TFEB translokací, tak s vysokou pravděpodobností ten nádor mu nikdy nic neudělá. V okamžiku, kdy budeme mít pacienta s TFEB amplifikací, tak si můžeme být jistí, že ten nádor ho zabije. Takže to je zásadní rozdíl, který my musíme dodiagnostikovat. Další skupina. Pořád se pohybujeme ve skupině molekulárně geneticky definovaných renálních karcinomů. To je skupina, která je velice obtížně uchopitelná a bez genetického vyšetření neřešitelná. To jsou renální karcinomy s fibromyomatózním objemným stromatem a s reaktivitou s cytokeratínem 7. Tyto nádory totiž morfologicky napodobují lecos. Oni mohou vypadat takto nebo třeba takto. Vždycky je tam důležité si pomoci imunohistochemii, alespoň se nasměrovat, kudy a jak bychom měli vyšetřovat molekulárně geneticky. Opět zde je důležité zdůraznit, že my nemůžeme skrýnovat všecko, to bychom utrápili pokladnu kdekoliv na světě. Takže my se musíme snažit být co nejvíce cílení. A to, co pomůže ušetřit ty hrozný peníze, čas a všechno, je právě ta erudice patologa, který to je schopen poznat za relativně krátkou dobu a za hlavně velice, velice malý peníz. Takže my si můžeme pomocí imunohistochemie. Přesto to není úplně to, co by bylo všechno. My musíme udělat ještě analýzu dalších genů. A to genů v mTOR pathway, to znamená signální dráha pro mTOR, genů ELOC a VHL. Když tohle uděláme, tak nám z této skupiny vypadnou v podstatě
v podstatě několik typů nádorů. Jednak zjistíme, že by to mohl být světlobuněčný renální karcinom se stromatem. To, že ten karcinom má nějaké stroma, že vyrobí nějakou svalovinu a fibrozu, to není nic specifického, to je věc, kterou umí v podstatě každý nádor a není to nic, co by nám cokoliv řeklo k prognóze, co by nám jakkoliv ovlivnilo třeba další léčbu nebo přístup k pacientovi. Takže to může být obyčejný světlobuněčný renální karcinom. To, že je obyčejný, neznamená, že neumí metastazovat. Naopak, to je jediný z těchto nádorů, který velice rád bude metastazovat. Sice za dlouhou dobu, ale bude velice rád metastazovat. Nebo to může být renální karcinom, který má přestavbu v genu ELOC, dříve se mu říkalo TCEB1. To je nádor, který je pravděpodobně spíše nezhoubný. Spíše asi pacientovi nic neudělá. A nebo to může mít nádor, který má mutaci v té mTOR signální dráze. To je nádor, který naopak bude benigní. Ten určitě tomu pacientovi nic neprovede. No a nebo to může být ještě něco dalšího, co teprve čeká na své odhalení, objevení a popsání. Tady máme v podstatě již poslední z těch nových nádorů, který bych rád zmínil. A to je velice zvláštní renální tumor, který velice pravděpodobně my nikdy neuvidíme. A nikdy neříkejme nikdy. To je takzvaný renální karcinom s medulárním fenotypem. To jsou nádory, které se vyskytují prakticky pouze, samozřejmě v medicíně nikdy nic není 100%, ale pouze u Afroameričanů, navíc kteří mají srbkovitou anémii. Takže v Čechách sehnat Afroameričana samozřejmě možné. V Čechách sehnat Afroameričana se srbkovou anémií si myslím, že bude velice, velice obtížné. Takže fotografie a případ já mám od našeho blízkého spolupracovníka Abbase Agaimiho z Erlangenu. Tyto nádory jsou high-grade tumory, jsou to high-grade infiltrativní, hnusně rostoucí adenokarcinomy, kdy na první pohled vidíte, že se ten nádor bude chovat velice špatně. To je přesně tak, jak se ten nádor chová, je to nesmírně agresivní léze. A abychom ho přesně dotypovali, tak samozřejmě můžeme dodělat Smart CB1, IN1, alespoň imunohistochemii nebo ještě lépe molekulárně genetické potvrzení. Ale my už na ten nádor bychom mysleli z morfologie, protože tu srbkovitou anemii bychom měli rozpoznat. Ono to není vůbec jednoduché, ale protože my to neumíme, my nemáme praxi. Tak a teď se dostanu k poslední části té přednášky, proč to vlastně všechno takhle složité řešíme, proč to děláme. Renální karcinomy mají mnoho zvláštních vlastností. Jednou z těchto vlastností je, že na ně neexistuje pořádná účinná speciální specifická léčba. Před 2 dny jsme měli renální den renálních nádorů tady ve fakultní nemocnici. Měli jsme k tomu řadu přednášek. Samozřejmě onkologové vůbec nespí a snaží se, nebo neomdlévají, ale snaží se vymyslet něco, jak těmto pacientům pomoci. Ale pořád mezi renálními karcinomy skutečná targety cílená léčba v podstatě neexistuje. Něco máme na světlobuněčné renální karcinomy. Někdy je to velice úspěšné, až překvapivě, někdy bohužel ne. Ale my nemáme nic pořádného na ty ostatní. A naopak na některé ty ostatní fungují dobře ty léky na světlobuněčné renální karcinom. Z toho vyplývá, že my o těch nádorech a o tom, jak je ovlivnit specificky, přesně, toho mnoho nevíme. Existuje celá řada možností, jakým způsobem se na tyto nádory dívat. Jednou z možností je testování nádoru před další léčbou. Tohle je systém, který je rozšířen zejména ve Spojených státech amerických, ale je to i v Evropě. To je takzvaná Theranostics, což je testování nádoru na přítomnost změn, na které máme léku. A když to řeknu hrozně laicky a hrozně zjednodušeně, představte si, že máme 20 preparátů, které blokují nějakou genetickou změnu, váží se na receptor nebo umí zablokovat protein nebo prostě nějakým způsobem ovlivní genetiku toho nádoru. A v podstatě zjednodušeně řečeno, principem tohodle je, že ten nádor vyzkouší, jestli on náhodou nemá tu změnu, na kterou my máme léky. Takže je to velice pragmatický způsob, jakým se dívat na ten nádor. V České republice se to nepoužívá, ono to není úplně jednoduché, není vůbec jednoduché zinterpretovat nějakým způsobem ten výsledek, protože to dostanete elaborát 20 stránek, kterým pořádně nerozumíte. A není prostě Evropa na toto stavěna. My máme alternativní a troufnu si říct, že možná lepší systém, a to je masivní sekvenování velké řady genů. My používáme stroj, který vidíte tady na tom obrázku.
který je schopen v současné době na jednom čipu, to znamená zase zjednodušeně řečeno, v jednom vzorečku určit mutace asi u 520 genů plus nějaké další fúze. A to celé umí udělat u 12 pacientů najednou. Takže my jsme schopni na jeden run, na jedno vyšetření, vyšetřit 12 pacientů a u každého z těchto nádorů my jsme schopni prohlédnout 524 genů plus nějaké fúze. A v současné době už je komerčně k dispozici, my na ní čekáme panel TruSight 1200 genů, takže my budeme schopni ten panel ještě rozšířit. Ty geny jsou samozřejmě voleny tak, aby to k něčemu bylo. Nemá cenu tam sázet geny, kterých je v každém nádoru, těch mutací je v každém nádoru strašná spousta a nemá cenu tam ty geny dávat, protože nám k ničemu nejsou. Možná do budoucna, možná k výzkumu, ale proto, abychom s pacienty něco udělali, nám jsou k ničemu. Takže tady je seznam toho, co vlastně děláme. Další věcí, kterou já určitě ještě zažiji, v podstatě už se to stává realitou, je umělá inteligence. Tohle je samozřejmě nějaká fantasmagorie z internetu, jak si představují tvůrci virtuálních her, že to bude vypadat. Ono to samozřejmě úplně takhle nevypadá. Ta realita je trošku jiná. Toto je realita, toto je skutečně obrázek z preparátu, který je hodnocen virtuální umělou inteligencí. Je to v podstatě jediný nádor, jediný typ nádoru, který v současné době umělá inteligence umí vyhodnotit. Je to karcinom prostaty. Karcinom prostaty je pro nás svízelná diagnóza. Já bohužel to dostávám velice často, protože mi to posílají, abych zhodnotil, jestli tam karcinom prostaty je nebo není. Je to, za prvý se mi to nelíbí, za druhé mi to moc nebaví a za třetí prostě to není hobby. Bohužel toho vidím velké množství. A pro nás je nesmírně obtížné poznat někdy, jestli se díváme na běžnou tkáň, normální prostatu, nebo jestli se díváme na karcinom. Ono je to hrozně podobné. A to je jedna věc. Druhá problematická věc u prostaty je, že my v podstatě určujeme ty karcinomy, říkáme, to je karcinom, great, tohle, stage, všechno jsme schopni určit. A oni se pak chovají jinak, než my si myslíme. Velká část se samozřejmě chová podle učebnice, ale ne úplně malá část se chová jinak. To má řadu faktorů, které zase jsou úplně mimo rámec téhle přednášky. Ale to, co je důležité, je, že my v podstatě léčíme pacienty, které bychom léčit nemuseli zbytečně. My jim hrozně ubližujeme a není to nutné. A jedním z cílů té umělé inteligence je to, abychom rozpoznali ty pacienty, které je třeba léčit a které můžeme nechat chodit po světě dál. A musíme jim to jenom hezky vysvětlit. A umělá inteligence v současné době, já se pak ještě vrátím, má skutečně obrovský impact, je nesmírně úspěšná v oblasti prostatické patologie. A když se podíváte na tuhle tabulku, tak vidíte čtyři největší firmy, které vyrábí program pro umělou inteligenci. A vidíte, že v loňském roce FDA již uznala Paige. IBEX je dalším, ten si myslím, že už ho má také. A ty další to dostanou také. Co je principem těch programů? Ten nádor prostaty nebo ty sklíčka se oskenují a ten program je sám schopen říct, jestli tam vidí karcinom nebo ne. To by bylo super, to by hodně pomohlo. Samozřejmě vždycky to musí vidět člověk. To zatím nežije vlastním životem. Vždycky to musí dohodnocovat člověk. Druhou velkou plus je, že ten program, pokud je napojen na klinická data, tak si v podstatě sám zpracovává vlastnosti toho nádoru. On se učí na tisících případů, jestli ta věc, kterou určil a řekl, hele, to se bude chovat dobře, jestli to tak skutečně za 10 let je, anebo není. Takže on se koriguje sám ten svůj systém a snaží se vytipovat, jestli ty nádory budou nebo nebudou agresivní, což je něco neskutečného. To, co říkají tvůrci těchto programů, je, že ten program nemá špatný den, já mívám špatné dny, mívám lepší dny, každý patolog to tak má, my jsme lidé. Ten stroj to má pořád stejně, on není unavený, on pořád pracuje. Takže to je obrovská výhoda té standardizace. Teď, jak jsme daleko, jak to vypadá? Já jsem velice v úzkém kontaktu s tvůrci tohoto jednoho z těchto programů pro karcinom prostaty. Oni říkají, že nás to zasáhne za 10 až 15 let. Jediný problém v současné době je, že nemají nacucáno dostatek dat.
a máme pomalý internet. To je to, co nás nejvíc v současné době brzdí, nebo pomalé, vůbec pomalý ten procesing těch dat, protože těch dat je obrovské množství. Takže jejich odhad pro rutinní medicínu je 10 až 15 let. Pokud byste se pohybovali v nějakém velkém centru s dobrým IT zázemím, tak v podstatě ten tomu programu nic nebrání, aby se spustil. A on skutečně funguje. Takže to je určitě budoucnost patologie. Problémem je, že ty nádory jsou strašně komplikované a složité. My jsme poskytli v rámci nějaké evropské studie několik tisíc skenů nádorů ledvin do univerzity v Aachenu, kde se snaží vyvinout stejný program pro renální karcinomy. Zatím se jim to hodně nevede, protože oni jsou daleko složitější. Ale nějakým způsobem tento přístup, to znamená kombinace obrovského množství dat, které pro vás seskenuje nějaký a hlavně vyhodnotí nějaký stroj, a toho lidského faktoru je nepochybně budoucnost. Já jsem velikým fandou toho, já se toho nebojím, spousta lidí se toho bojí, že to prostě je strašné. Já si myslím, že vůbec. Naopak, ona nám to strašně pomůže. Samozřejmě asi už se nebudeme za 10 let dívat do mikroskopu. Ono už v současné době my odečítáme spoustu věcí ze skenu. Já když odjedu na dovolenou, tak jsem obrovsky rád, když mi zavolají a řeknou, že ve skenu je nějaký strašný případ, ať se na něj podívám. Takže já otevřu notebook, tam se připojím do virtuálního mikroskopu a s hrozným nadáváním a vstekáním, protože je pomalý internet, tak to nějakým způsobem k tomu něco řeknu. Samozřejmě je to na mrtvici, je to na zkažen den dovolené, ale jde to. To, co je zásadní, je, že to jde a ono to půjde čím dál tím lepší, protože ta technologie půjde daleko víc dopředu a já si myslím, že není úplně nesmyslný to, že to budeme odečítat z telefonu. Ale je to malý, telefon je malý, i notebook je malý, protože nevidíte všechny ty věci, člověk jak už je starý, jak je slepej, takže je to diskomfort, ale to jsou drobnosti, ten trend už je, ten trend běží, což je dobře. Takže umělá inteligence do patologie zasahne nepochybně, už zasahuje a znovu říkám, odhad tvůrců, to by měli být ty, kteří jsou nejoptimističtější, je, že do 10 let až 15 let toto bude součástí rutinního života. Takže pokud mi není mrtvice tady z toho všeho, tak já se toho určitě jako profesionální patolog ještě dožiju. Tak, proč to všechno děláme? Samozřejmě my se snažíme poznat vlastnosti nádoru. My se snažíme říct, jestli je nádor benigní nebo maligní. Já si říkám pro svoji práci, protože s tím strávím obrovské hodiny, i kdybych mohl jednou pacientovi říct, váš nádor není karcinom, tak jak vám to řekli, abych někoho neurazil v Kozolupech, aby tam není určitě patologie, váš nádor není karcinom, v Kozolupech to špatně určili, je to benigní léze, běžte domů, tak i jenom proto to stojí za to. My samozřejmě tu správnou diagnostiku máme čím dál tím složitější. Bohužel je tomu tak, nedá se nic dělat, musí to tak být a bohužel to jinak nebude. A to, co je náš cíl, který ale naštěstí není můj, to není moje práce, tak je, že naše snaha, a k tomu dospějeme, to je otázka času, ale k tomu určitě dospějeme, protože všechno směřuje k tomuto cíli, že my budeme přesně léčit jeden určitý nádor u jednoho určitého pacienta. Protože my si přečteme, jakou on má genetiku, co ho žene k tomu, aby vytvářel nádor, aby se choval agresivně, aby zakládal metastázy. A my mu to budeme umět utnout, my ho budeme umět ucpat ty dráhy, kudy běží ta informace, vyrábějí nádor a metastazují. Takže to je cíl, to je budoucnost. Já opět jsem optimista, já věřím, že tomu tak bude. A to je, proč to celé děláme. A to je, proč máme tak komplikované klasifikace a proč je to hrozný a proč to bude ještě horší v příští klasifikaci, ale nedá se nic dělat. Takový je život, někdy není fér. Děkuji za pozornost.